Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme banána, jo. Banána nic. Babána, ano. Máme tady už nové skiny, je jich tady fakt dost. Musí se nechat, že se nám asi nejvíc líbí tady jako z Velikonoc vajíčko, nebo že jste, ne banan, ale vajíčko, ale stojí bohužel 15 000, takže v životě to si asi nepořídím. A jinak ta slepice vypadá dost zajímavě, takže když tak máte nový skiny a samozřejmě jsou tady i nový bíkny, tam jsou kytičky, nic moc zajímavého, teda dle mého, možná se to někomu bude líbit, mně se to moc jako nelíbilo, myslím si, že jsou tam i hezčí, ale samozřejmě nejhezčí je moje tato truhlička. Jinak Vendo, neviděla jsem tě. Já jsem teďko zalez, to jsem já. Ne, to nejseš ty jsi párek. Koukaj, no to počkej, to je nějaká holka s párkem na zádech. Jo, dobře, já nevím. To vidíš dole. Jo, dobrý. To je takový fialový, jo. A upřímně chce se mi přikat a to není možná moc dobrý. Dobrý, přikáník jsme nějak zažehnali a jsem tady u puzzlu, u obrazu. A skládám tady cake. Já jsem našel čísla, 357. O, skvělý, tak to si hlavně pamatuju. Hele, jedno mám i dortík. Nevíš, jestli je dort nahoře či dole? Nahoře. Nahoře, tam vzadu. Jo, čísla vidím. A kde ho máš nahoře? Co, dort? No. No nahoře, no ne, ne vzadu, ale vepředu, tam u těch schodů to je, no. Joha, dobrá. U těch schodů. Kde? U schodů nahoře. No, když jsem u schodů nahoře. No, tak bys ho měla vidět, ne? Jo, on je vzadu za schodem. Ježišmarja, Václavé, tak řeknu, na chozu. Jaj. Já čuji u schodů, kde jsou schody, a ne, že to je na druhé straně schodů. No, vlastně tam ani ty schody nejsou. Já jsem tam teďko donesl ten koláč, nebo dort, a byl hotový, a já ne. A nevadí. A do hřitě. Jde po něm, po mně banán. Utíkám tady do krbu. V podstatě v tuto chvíli si můžeš říct, a je to opravdu banán? Může to být cokoliv jiného, může to být klidně i vajíčko. Ne, tohle je opravdu banán, jo. Kód už byl daný taky, takže tím pádem chybí kolečka, který nevím, kde jsou. Jenom jedno kolečko už jenom. No, nevím. Kde je? Je to taky zvláštní, jo. Hledám tady, banán je opět dole. Takže, a mám ho. Mám ho, připrav si k cíli, aby jo, si dorazilo. Běžím. A je hotový, 5 sekund, já nevím, kde je zase ten východ. Nahoře. Jenom. A dole. Jo. A on bude asi dole, typu. To jo, bylo možná špatné rozhodnutí, že jsem dělala poslední. Aha, Jo, jsem mrtvá. Jako fakt? Jsem mrtvá, on byl totiž u toho spodního a čekal tam předtím. Oh, nevadí. Maky se dneska nedaří. A neřekla bych, že přímo nedaří, ale prostě jsme nepřežili, to nevadí. Jinak koukám tady na ty nový bíkny, co je asi zajímavý, tak je tenhle ten banán jako ten svět, jako zeměkoule, ta vypadá zajímavě, ale asi bych to nechtěla mít na zádech. Ty kytičky jsou fajn, ale je to kytička, jo. Takže asi jako nic moc, ty banány vypadají mnohem líp teda. Jo, koukám, jak máš tu banán jako země kouli, já jsem hledal furt kouli jenom, víš? Jo, ne, jako země kouli, vlastně i banán, takže jako kdybyste asi zkombinovali banána i toho bíkna, tak to vypadá jako zajímavě. Taky jak kdybyste měli maskáč v podstatě na sobě, ta slepice je taky zajímavá, to je taková prostě fakt divná. Dáme fakt banána divná. Split? No, tak ne, ono je escape. Nevadí. Já si furt stojím za tím svým banánem. Možná si pořídím jednou do budoucna tohohle tom. Takže je škoda. Asi nová mapa bych řekla, že asi není, viď? Já myslím, že není, protože já jsem tehdy minule taky právě se četl, že právě tam říkali, že už jako nebudou žádný nový velký update a takhle. Takže škoda, no. Pravda, vlastně teďka hrajeme vlastně jednu vlastně z nedávno přidaných map. Přesně. Kterou absolutně furt si nepamatuju, kde co je. Zrovna se přímo u mě spadnul banán, to chcete? Fakt? Jo, a zrovna mě už sežral. A běží stále za mnou, já ho slyším. Tady zdrhnem.
A tady mu strhnem, že jo, jsme ho teďka zmátli, absolutně nevím, kde je teda dort, což je na prd. Já jsem získal nějaký jeden, no už. Já mám v ruce už od začátku, ale vůbec nevím, kde je. Ty vogo, zrovna ten dok... Jo, aha, to seš ty, vole, ty seš potvora. A já že, kdy to dojde? No sorry, tak já jsem neviděla, já jsem nekoukala na tvůj nick, že jo. Je čau. No. Maki, ty jsi ale přímo vletěla do pusy. Jo, já vím. Tohle bylo fakt nečekaný, tohle jsem fakt nečekal, že ty budeš jako první, která prostě mi podlehne takhle. Jo, jinak dva lidi se schovávají v nějaký skřínce. Koukáme už na Vendu a doktora, zrovna máš dobrý skin k tomu. No, to je právě k té mapy, to jsem tehdy kupoval, že to se mi líbilo. Oh, můj bože. Já jsem banán no. Doktor. Hele, a zrovna mi chyběly pomalu 3%, abych byla level 13. Je, to je škoda, to mě no, mrzí. Ještě uvidíme, třeba se to ještě nějak zvedne. Oh, nikdy nevíš, možná se to ještě zvedne, asi daily questy asi neudělám, že jo, mám 5x3, no to asi ne, jako. Zná ty coiny, ty by se možná dali. Víš to, že můžu dát ty trapky? Já smačkám CTRL a nic se neděje, víš, o to jde. Aha. To je trošku a jako ty už divný, si nějakou jo. Položil? Před chvilkou, no. No, tak a, to vrátím. Je tam pastička. Nabíjela. Kde pak jsou ty ostatní? Kde jsou teda schovaný? Nebudu. Aha, teďka ti ale... někdo plouznul. Dobrý den. Čau, pane. A? Další pastička aspoň. Že já mám takový ty neviditelný, myslím, že? Jo. Ale holka, nebo kdo to tady byl? To byl asi kluk. Cože, on ne. Přes ní přešel přes tu pas a nic se mu nestalo. Protože měl tu kouli okolo sebe. Jo, takže že jsem ho jednou kousnul, tak jako v podstatě už ne, jo. Tyjo. Co sviňárny tohleto. Jinak minulý banán se vám strašně líbil. Já už nevím, co jsme tam dělali. Ale no. Myslím si, že i tenhle ten díl bude fajn. O, oh, našel si ho. No, protože on tam zalez teďko přímo přede mnou. Aha, tak to je pak smůla. Asi to bude nudnější z mé strany, že nehraju. Ale za to já nemůžu, že když mě tady někdo žere. Ale tak aspoň v podstatě poprvé, jako můžou lidi vidět, že konečně jsem to taky někdy zvládl. Já, to je taky pravda. Jako... Mejteho tam dám past, ano. Velmi rád, no. Čau, holka. Tak, jeden ham, nazdar. A, počkej, my už máme konec. Takže, kde jsou? Na druhé straně všichni. To si děláš srandu. No to jsou sviňární. To nestíháš, Vendo. No, že by tam všichni kempili nějak, jo. Očividně, hele, tak tuhle tu holku, tak čau. Kluka. Jo, jako aspoň jednoho. Sorry, tak myslel jsem si, že to bude holka. Dobrý, hele, tři utekli, to mě nějak extra jako teda nevadí. Jinak tyjo, tady dokonce máme tabuli, toho jsem si nikdy nevšiml, že tady je, to je, není to nový tohle? To tam bylo, ale nevím. Když tohle jsou všechny statistiky teda z týhletý přímo hry z tohle serveru, no. Z tohleto serveru, no, právě na to koukám. Tyjo, hustý, jako zase tak na blbých místech nejsem, jako jsem vepředu, krom tady tohle těch skinů, že já moc nekupuju. Jo, to je pravda, já mám jeden skin jinak, navíc, no. Jinak jako dobrý. A nevidím teda Vaškovo jméno, což je dost divný. Díka, jsem všude pod tebou. Sorry, tak teďka až. Ale tady jak? Seš pode mnou, pode mnou. Teďka ale tady až. Seš nade mnou. No, v těch skinech. Tady seš pode mnou. No, ve skinech seš lepší, jinak ve všem jsem lepší. Celkem o dost. Tím bych se možná u Andy nechlubila, ale... A tak já banana jsem tehdy moc nehrál, já vím, že ty si ho hrávala i jakože sama. Jo, to je pravda. Takže v tom si myslím, že je právě ten rozdíl, no. Hold, vyžívám se v tom zabíjení lidí. Teda jenom ve hře. Žraní banánem. Žraní banánem, no. Já si myslím, že teďka to žraní banánem nám půjde velmi dobře. Mně to bylo jasný, hele, takže v pohodě. Jo, já mám celkem štěstí na tohleto zrovna. Jako na ten double? No. Jo, a pár ani nebo mě to aspoň nemlý. Právě přijde. Tak jako hlavní je, že seš ráda, že jo? Že jo. Ale vůbec nevím, kde je druhej.
Ondra? Ne? Ne, Adri nějaká. Okej, okej, okej. Ale už jednu jsme sežrali. Mám jeden puzzle hezky. Skvělý. Další puzzle je tady hotový. A další puzzle je hotový. No, tady je blbý, že neutíkáte, že jo? No, hlavně je blbý, že nemůžete dávat ty pasti, co? No, to nemůžem dávat, to je pravda, ale zase vy musíte prostě přečkat ty 3 minuty. No, to je na prd, no. Až do konce vlastně, takže se nemůžete schovávat. No. Já si tady hezky seberu i koníček, že jo. Ještě máme 5 lidí. Ty krásu, no. Ještě ty krásu, ty... No, necelý 2 minuty, no, za chvilku už jenom. Pohodka. Já ti dám, že pohodka, žádná pohodka. Lidi, já si myslím, že to zvládnem, možná. Ne. Možná taky ne. Protože teďka už jsem dlouho nikoho neviděla, že by běhal. Nic takovýho. Takže radši lezu do skříněk. Já myslím, že ve skříňkách nikdo není. Jo, proč myslíš? No... Nevím, to jsi byla ty? Ne, jak to mám vědět? To byla ta Adri. No, jestli si myslím, že jsi mě náhodou nekousla, víš? Jo, ne. Já jsem už jenom 20, když... Ne, vlastně, nebo jo, otevře se escape, nebo ne? Neotevře. Kurňa, já jsem na to zapomněl, já myslím, že jo. Nic jsem říkal, že musíte přečkat. Ah. Vinda zase poslouchá kolenem. Jo. Ne, že by to bylo obvyklé, ale jo, celkem jo. Jo, jo. Jako jo, no. No tak dobře, no. Tak ještě teda, no, mám minutu 10 sekund, ty kraso. To je ještě dost času. Ale my jsme ani ty puzzle nedodělali, ještě ty dva. Ne, ne, ne. No tak. Ještě právě celkem dost jich tam máte. Tak já jsem vážně ho musel někdo sežrat teďko. Proč? No, aby se, že se zase přidali další ty, no, ty sekundy. Sakra. Co je, jsi čekal, že si ti otevře escape, nebo co? No, aspoň by byl útěk, konečně. Jo, tak, ne, hele, 2 lidi chybějí. A? Mě to bylo jasný, že tam seš, když mluvilo o tom, že se ti to otevře. To není fér tohle. Já mám asi level up, nebo já nevím. Jo, 300 coinů jsem dostal. Já když jsem se připila, tak jsem dostala 200 coinů. Máme tady posledního člověka, tyvego, to zase bude někde zalezlý. Chceš ho najít? No bude to schovaný někde. Já se schválně podívám, spectate. No jasně, že je schovaný, no jo. Ale není skrčený, takže by to mohlo být jednoduchý. No to jo, jenže tady celkem do skříně. Já vím, ale jakože aspoň nemusíš tu každou skříňku zničit. No, když ji ani nezničíš, jenom do ní vlezeš. Ok. Bohužel. Sakra. Game over. Nedali jsme to, byl dobrý. Byl dobrý. Prolezla jsem snad, hele, 325 coinů jsem dostala. Prolezla jsem snad každou část, ale mohli jsme si dát ještě jednu hru. Za to, že vlastně tahle byla dlouhá a v minulý jsem rychle umřela. Ok. Takže si dáme ještě jednu hru a mohli bychom si dát, bohužel ne, infekce by byla dobrá. Já jsem taky cvaknul infekci, no. Ale bohužel, možná no. Jsme to tam měli napsat, ale nevadí. Já si myslím, že tohle určitě nebude poslední video z Banana Eats. A teď? Bude. Ne, určitě ne. Dobrý benda, není banán. Dali jsme si, já jsem hlasovala pro tuhle tu mapu, protože dlouho jsme ji za první neměli. Já jsem pro ní taky hlasoval. Navíc jako je prostě taková zajímavá, dlouho fakt nebylo. Máš svůj proč se chtěl říct, že máš svůj banán? Máš svůj dortík? Mám svůj dortík, ale nevím, kde je dortík. No, taky. Hele, kód je 325. 325. OK. 325. Tak bych si někam chtěla volat.
No, no, trošku, trošku. Ha, mám dort. Mám dort. Je tady dokonce i kolečko, tak to hned naťukáme. Jo, tak to asi vidím, kde to je. Jo, vidím dort. Druhý kolečko. Tak. Třetí kolečko, hele, kolečko máme hotový. Dort hotovej taky. Dort hotovej. Ještě jedno, rychle. Takže to, celkem jo. Na to, že na šestý máme jenom útěk. Navíc jsem banána ještě neviděla. Jo, teďka jsem slyšela. Jo, pastičku. Ale ještě jsem ho neviděla teda. Já taky ne. Ty nějaká holka běhá s obřím banánem na zádech? Ne. Mně třeba tato mapa přijde strašně chaotická, jak vlastně nevíte, kde co je. Kolik je? 3, 2, 5, jo? 3, 2, 5. Mám to. Skvělý. Může asi pomalu k exitu, ne? Jo, jsem u něj. jsem u něj, jo, už vidím banána. On totiž má přízmo banána danýho k týhletý mapě, jako když jste, ne, vlastně tady jeden ze základních, asi stojí stopare. Jak to, jak je takovej zkaženej, nebo přezrahlej, nebo chápeme se. Přezrahlej. Už pomalu černý, kde je prostě nejvíc cukru v tom banánu. To je pěkný hnus. Ale některý lidi to mají rádi, no. Že má nejvíc cukru. Nebo nej, no, nejvíc cukru. Rozumím, sobě. Ale mě by to fakt nechutnalo. Ne, já se sežat. Jo, tak utíkej. Exit, jsem tam. Sakra. Jsem myslela, že jsi někde třeba v půli cestě. Ale myslím si, že tahle ta hra byla good. Na poslední to bylo hodně dobrý. Takže doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme do další videjka. Takže si zkuste koupit nějaký skin, pokud se vám nějaký líbí. A příště. Takže čus. Čus.